Jan Bohuslav Miltner, český obránce Vídně proti Turkům roku 1683. Část druhá. Kapitola 2. Hrabě Kaplíř při obraně Vídně proti Turkům 1683. Turecká válka roku 1633 vedená hrozila mocnářství Habsburskému proto velikým nebezpečenstvím, že se Turce, Turci opírali o nespokojené uhry, v jejich čele byl Tökely a i o Ludvíka XIV. krále francouzského, kterýž prý zamýšlel zabrati pro Dofe na země koruny české, tedy Čechy, Moravu a Slesko, v případí vítězství turecké. Císař Leopold tudíž vyslal nové posily ke dvorům o působení spolku proti tureckého. Hrabě Skounic vyslán do Bavor a do Sas, hrabě Berka do Brniborska a do Dánska, hrabě Martinic do Říma, hrabě Mansfeld do Španěl a hrabě z Wallsteina do Polska. Z těchto českých diplomatů nejlépe pořídili hrabě z Wallsteina, učiněním smlouvy s králem Janem III., Hrabata z Martinic a mezi Mezitím, co se děli za hranicemi takové přípravy, vnitř říše, zvláště ve Vídni, vzmáhaly se strach a hrůza. Vždyť ostatečnosti statečnosti Vídeňanů ve válce s Turky hrozící současníci nesoudili příznivě, jako Benátčan Mikieli, jenž oni ní hrubě pochybuje v roce 1678 a Leibniz, který charakterizuje tehdejší výdeňany slovy Panem et circenses. Proti duchovním a zvláště proti biskupu Koloniči, domělému to původci nespokojenosti v Úhrách, zmáhala se veliká podrážděnost, takže biskupovi Emerichovi okna vytloukli a všeli jak láli. Hned před vitvou u Petronelu, jejíž nešťastný výsledek způsobil na potom náramný poplach, přivezli dne 5. července hrabata Kaplíř a Pálfy, císařští to komisaři, při zmíněném korunování z roku 1681 jeho milosti císaři z Břetislavy uherskou korunu které se byli obratným způsobem zmocnili. Tak zachráněn vzácný klenot ten před Turky. Nesemného července, okolo čtvrté hodiny, přicházeli kurírové již jeden po druhém do císařského hradu a Slesše běží do císařské síně rytířské. Poslézne přiběhnou sami čtyři nejvyšší, jako Montekukuli, Kaplíř a jiní, Přinášejíce žalostnou zprávu, že Tataři udeřili na císařskou armádu, že mužstvo Monteku Kuliho se dalo na útěk, ostatní jízda, že je odražena a pěchota prý na ostrově Žitném obklíčena. I prosili pro Bůh, aby jeho milost císařská ucoula. Anna nemá naděje pěchotu vyprostiti, jež to most lodní bleskem zapálen schořel a jiných lodí po ruce není. Císař svolal na kvap tajné rady, kteří jednomyslně radili, aby ustoupil. Zajisté přispěl též hrabě kaplíř, tajný rada jeho milosti císařské, závažným hlasem svým k tomuto rozhodnutí císařov. Císař Leopold se naklonil, ač nerád, k radě této a odejel dne 7. července o 8. hodině večerní za ním hnalo se houfně a úprkem zámožné měšťanstvo, šlechta a duchoven. Jezuité pak jsou na útěku u svatého Hipolita a jinde zbyky a krutě týráni. I pokřikováno prý na ně od Lidovenkovského. Vy taškáři, jste příčinou našeho nestěstí, měli jste zanechati reformování, to je rušení svobody náboženské v Uhrách. Celkem prý uteklo z Vídně asi 60 tisíc lidí a ve městě na obležení naprosto nepřipraveném zavládl zmatek neslíchaný. Vždyť hradby byly neúplny a zanedbány, příkopy nebyly prohloubeny, nebylo palisát, na hradbách bylo jen asi 12 děl a osádka čítala asi tisíc mužů zásobárny a skladiště prázdny. Stav to věru zoufalý. Ve svrchované tísni obrátil císař Leopold zření své k osvědčenému důvěrníkovi a důmyslnému generálu Hraběti Kaplířovi a učinil jej hlavou mimořádné vlády vídeňské tajného to zboru zřízen, jakási analogie vyskytuje se roku 1679, když zuřil ve Vídni mor a zřízena též zvláštní komise vládní pro ochranu města v tak velikém nebezpečí. Poněvadž běželo nyní o obranu města lidnatého a k tomu špatně zásobeného, nedosti hraženého a na ten čas bez osádky zůstávajícího, proti četnému a výborně vyzbrojenému nepříteli, postaven v čelo mimořádné vlády sám místopředseda vojenské rady Dvorské hrabě Kap. V památném listě od císaře Leopolda na cestě v Kremži dne 9. července 1683 vlastní rukou napsaném panovník opět ustanovuje hraběte Kaplíře, jenž nejsa příliš čtiřádostiv, nebažil po vyznamenání, ba zdráhal se jak si přijmout je, předsedou splnomocněné tajné rady klada důraz na svou důvěru a lásku k němu, na kaplířovu učenost, zkušenost a schopnost. Císař to má za nevyhnutelné, aby Vídeň v takovém nebezpečí nezůstala bez hraběte kaplíře, jakožto říditele ve všem, co vědět lze. Zkušené. Císař ujišťuje hraběte kaplíře svou vděčností, jež to panovníkovi i veštěrenstvu zachování vídně jest nadmíru žádou. Vlastnodušný list Císař k hraběti kaplíři zní Velevážený a slovutný hrabě milí kapelírsi. Chvíle mi pochybuji, jestli jste můj pro vás zvyhotovený, tedy napsaný, dopis obdržel. Mezitím se mi dostal do rukou nějaký, ve kterém se však omlouváte, že zůstanete ve Vídni, takže jsem vám tím, tímto chtěl připomenout, že jsem při zmatečných okolnostech svého odchodu a odjezdu pocítil velké nutkání neopustit Vídeň bez zajištění vyslaného zástupce, deputovaného kolegy, takže jsem vám zajistil ředitele zemského maršála, kterého jsem jmenoval svým tajným radou a městského zastupitele, což mne mezi tím přimělo jmenovat také vládního kancléře a komorního úředníka, takže nepochybuji, že se budete této mé dispozice držeti, že se vrátíte zpět do Vídně, a že toto kolegium sestavíte a budete řídit. Nesmíte si připustit žádné myšlenky, že někoho z nich by z těchto důvodů mohl napadnout vás odloučiti od dvora a ode mne, protože vás miluju a nutně bych vás chtěl mít u sebe. Jenže vzhledem k vašemu postavení a vážnosti pochybuji za nevyhnutelné, aby Vídeň Nezůstala nejednota a bez vás, bez zbytečných experimentů, a že zůstanete ředitelem. Budu se však velice snažit, abych vás tam nedržel příliš dlouho, že najdu jinou dispozici uplatnění, protože to vyžaduje, eh, vy, protože to vyžaduje doba. Nepochybuji tedy, že se této mé vůli podřídíte a že pro mne tuto jmenovanou službu vykonáte. Kterou mne velice potěšíte. Toto vše vážím a všem ostatním s císařskou milostí připomenu. Pospíchejte jen brzy dolů do Vídně a všechny tyto věci si dobře promyslete. Při této příležitosti jsem vám také chtěl doporučit, abyste ve Vídni zanechané, tam bylo kus textu vynecháno, nečitelného, zvláště pak nemalý počet zavazadel, zavazadel našich a také dam, jakož ji iž již zavalené věci z klenotnice a aby toto vše nám bylo zasláno. Doporučuji vám také obzvláště ženské, ženské kláštery, jako je klášter královny a, a klášter karmelitánek, aby učinili vše proto, aby se to od nich odneslo, že i mne budete o tom všem informovat a co považujete za způsobilé a nutné proto, aby se to dostalo pryč. Vezměte sebou trochu peněz a tuto věc, na které mi a lidu tolik ano vše záleží a věřte mi, že toto nevzniklo živelně z instinktu, ale ze mne samotného kvůli dobré důvěře, kterou chovám k vašim schopnostem. A žádná přísaha proto není potřebná. A zůstávám vám s císařskou přízní a milostí provždy nakloněn. V Krems, dne 9. července 1683, Leopold. PS. Aby bylo všech 1800 centů zde, poručil jsem, aby bylo brzy 1000 centů zasláno dolů do Vídně, ale aby 800 centů bylo ponecháno ještě zde v našem vlastnictví. Tak toto je dopis císaře císaře Leopolda kraběti Kaplíři. Zatím povolal již 8. července o třetí hodině raní prezident Dvorské rady vojenské herzman Markrabě Báden k sobě purkmistra Vídeňského Jana Ondřeje Leinbergera a sdělil jemu provázanému radním Fortnířem Pikeharterem a doktorem Mikulášem Hokem syndikem a spisovatelem relací o obležení. u přítomnosti generálů hraběte Dauna a hraběte Serenýho, že jest od císaře pána jmenován Arnoš Rüdiger, hrabě ze Štárhemberga, polní zbrojmistr, velitelem města a jeho excelence pan generál a zbrojmistr polní Kašpar Zdeněk, hrabě Kaplíř, předsedou, ředitelem tajné rady splnomocněné. Následujícího dne, 9. července, strhl se strašný poplach, že nepřítel se blíží a mnoho lidu venkovského se utíkalo do Vídně. Pokřik ten objevil se býti lichým, avšak byl již svrchovaný čas, aby se nejvyšší zpráva dostala v pevné ruce. I dostavil se v týžden hrabě kaplíř a zařídil a ustanovil, s plnomocněnou tajnou radu, jak následuje. Za prvé předsedou kaput et director primarius hrabě Kaplíř, císařský komoří, tajný rada, polní zbrojmistr a splnomocnění generální komisař, viceprezident vojenské rady dvorské. Druhý byl František Maximilián hrabě Mollard, zemský maršálek Rakous, třetím veditel městský armád Ar Rüd hraběze Štárhenberga, polní zbrojmistr, čtvrtým Jan Oswald Hartmann, kancléř vlády Rakouské, pátým na místo Karla Bohumina, Bohumila z Eichpíla, rady komorního, jen se svou rodinou byl ujel, povolal hrabě kaplíř Karla z Belcham. Sekretáři tajného sboru deputovaných byli Jan Jakub Hekl, tajemník soudní, a Zigmund Fuchs, tajemník dvorské rady vojenské. Tento Zygmunt Fuchs zdá se, že byl za obležení osobním tajemníkem kaplířov, stejně jako pan Schwindler, Pobočníkem kaplířovi, dále setník N. Burger a snad i Friedrich Jankovi. Z účtů městských to není přímo jasné. Zbor sám v aktech si přikládal úřední titul následují My, od císařské římské milosti, v Uhrách a v Čechách, též milosti královské, arci knížete rakouského, našeho nejmilovanějšího pána a zeměpána tady zanechaní tajní a deputovaní radové. Takhle to bylo dle vynesení v archívu magistrátu Vídenského. Za, ze složení mimořádné vlády, ve které hrabě Kaplý přímo mocnáře svého zastupoval, dá se souditi, že vyřizovala věci vojenské, politické, soudní, ale i finanční. Hlavním, ba jediným úkolem zboru tohoto, a předně hraběte Kaplíře a hraběte Štárenberga, byla obrana města, znesnadněná nedostatečnými přípravami a chabostí velké části obyvatelstva. Nuže, sledujme již mnohostranou činnost tajných a deputovaných rad, Zvláště předsedy a hlavy sboru Hraběteka. Dne 12. července rozkázali páni tajní a deputovaní radové vrchnímu komisaři potravnímu Fridrichu Leopoldu Heplovi, aby se i hned odebral přes Dunaj na Moravské pole k Moravským ranicím, aby tam všude obilí vyhledal a vlastníky přiměl k dobrovolnému přenechání za výplatu příští, aby s nimi to smluvil a obilí na místo určené dovésti dal, kdyby se zdráhali a chtěli obilí dáti raději v plen nepříteli, pak by nemohlo být bráněno ani vojsku císařskému, ani pícníkům násilné braní. Téhož dne rozkázáno městu Kremži, aby i hned vydáno bylo 1600 centů prachu střelného podle Dilárie, nejmenovaného důstojníka císařského, císařského toho dne v odpoledne z Kremže přivezli tisíc centů, což by se srovnávalo také lépe s vlastrušním listem císař. Téhož dne, 12. července, odevzal hrabě Starhemberg zevrůný příkaz potřebného k obraně střeliva císařským tajným deputovaným, od nichž ke dvoru odeslán byl tento dopis. Hrabě Kaplíř je tu jaksi prostředníkem Štármergovým u císaře Leopolda. Tehdáš poslal císař nejvyššího podkoního, ovdovělé císařové Ferdinanda, knížete ze Schwarzenberga, s asignací na 50 tisíc zlatých rýnských a 3 tisíce věder vína do Vídně, když už tataři na blízku harcovali. E Dějepisec Hůn má tuto zprávu při 13. červenci na straně 35 za dar Schwarzenberg. Dne 13. července nařídil velitel hrabě Štárenberg pro učiněné a zajisté hlavně s hrabětem kaplířem konané poradě, aby předměstí spálena byla. Požár tento prý připomínal hořící troju. Téhož dne dorazila k Vídni Četná armáda turecká i sevřela město polokruhem, jež sahal na západě od Nuzdorfu na východ až ke Švechatu a jeho štětivou byl Dunaj. Veliký vezír Kara Mustafa maje 250 tisíc mužů z rozličných až i z nejodlehlejších krajin říše turecké, z Malé Ázie, Sýrie, z Mezopotámie a tu zase z Bosny z Valachie i z Multán, se čtyřmi stykusy děl a hmoždířů, množstvím velbloudů a bůvolů, chtěl prý pouze na jediném místě průlom způsobiti a tak do města vtrhnout. Vyhlédl si k tomu hradby obklopující hrad císař Baštuhradní a Levlovu a Ravelín hradní, uprostřed mezi oběma založeny. Turecké baterie rozkládaly se hlavně mezi předměstím Alským a druhým zvaným Limegrube. Na západní straně vnitřního města, asi v těch místech, kde nyní stojí Císařská muzea dvorská, sdělali Turci hlavní své podkopy a příkopy průchodní. Zatím přitáhla též do města část armády z Žitného ostrova i odinut, celkem asi 14 000 mužů. Ani pluky měly však počet mužstva neúplný. Byliť pak pěší pluky tyto. Beck, Heister, Kaiserstan, ten přitáhl z Prahy, Mansfeld, Pfalz Neuburg, Schäfenberg, Suche, Starnberg, Tüngen, jeho část zůstala rozložena v Slesku, a Wirtenberg, dále kirisnický pluk z Dupiního, že v plucích Kaiserstein a Tüngen byli Čechové a Slezané, pravdě velice se podobá. Bývalý pluk Württemberg, nyní číslo 35, se doplňuje toho času z Plzeňska. Bývalý pluk Tüngen, nyní číslo 42, z Litoměřicka. Bývalý pluk Štármen, podle Arnolda Rída, nyní číslo 54, a nyní z Olomoucka, a bývalý pluk Dupiního, nyní osmý dragonský pluk, z Pražska a z Táborska doplněný byl. Připočteme-li k tomu vojsku ještě ozbrojených usedlých měštěnů, řemeslníků, obchodníků a studentů v celku asi 7 tisíc mužů, činný úhrný počet všech obránců i s obyčejnou stráží měst, městou, nazývanou štat Gardia, přibližně asi 22 tisíc mužů, a číselný poměr obsádky výdenské k armádě turecké byl tudíž asi jako jedna ku dvanáct. Celé obsádce byl komandat města hrabě Štárnberg, jemuž byli podřízeni generální strážmistrové hrabata Vilém Jan An Daun a Jan Serény, plukovníci a hrabata Suše a Schaffenberg, jmenování od generalit. podle způsobu francouzského brigádníky nejvyšším strážmistrem nad obyčejnou obsádkou městskou gardií byl markýz Dobizy. Dne 14. července tajná rada splnomocněná obávají z toho, aby nepřítel nevtrhl výdenským lesem a nezmocnil se moj, mostu Stein. Žádá císaře, aby nakázal dvorské radě vojenské, by u mostu řečeného dala před předmost a přiměřeným počtem vojska obsadití dala pohořit. Poznámka pod čarou. Určitě prý vedle ochotné zprávy pana Setníka Čenského, profesora Akademie Novoměstské, nelze vyšetřit národnost jednotlivých pluků, ani doplňovací, tedy najímací okresy teprve později poněkud se ustálili. Avšak pan vládní rada, profesor V.V. V. Tomek, ve svých dějinách českých právě o této době dí, že dobrá třetina vojska Rakouského ve Vídni se skládala z Čechů a Moravan. Téhož dne, 14. července, opustil vévoda Lotrinský se svou jízdou Leopoldov, čímž důležité spojení s císařem a se zeměmi českými přerušeno. Takže Vídeň útesu v pobouřeném moři se podobala. Velké nebezpečí. Hrozilo městu požárem ve skotském dvoře. Zaletěly sem bez pochyby ohárky z hořících předměstí a císařská zbrojnice a prachárna mohli vyletět i do povětří. Jakýs jinoch, zastižený v ženském oděvu, byl jako domělý palič rozlícenou lůzou roztrhán na kusy. Nedůvěra a podezřívání se vzmohly tak, že bylo nebezpečno ukázati se na ulici v Národním kroji Uherském, jež to výdaňané, Uhrům přičítali tísem svou. Tajní deputovaní radové nakázali dne 15. července dvorským holičům s vláštním degretem, aby ochotně přijímali raněné k ním dopravené aby je léčili dle potřeby se skutek křesťanského milosedenství, jež to ani plukovní, ani měští holiči a lazebníci raněným vojíknům pomáhati naprosto nestačí. Jež to se mělo obyvatelstvo zbraně schopné zúčastňovat obrany města, mnozí ale službě tak namáhavé úzkostlivě se vyhýbali. Péčoval hrabě Kaplíř s velikou vytrvalostí ustavičně o doplňování šiků obrán. Proto rozhlášen veřejným provoláním rozkaz tajných doputovaných rad, že má každý domácí pán i také obyvatel podatí zevrubný výkaz všech osob u něho se zdržujících, a to pod ztrátou hrdla. Téhož dne, 15. července, byl velitel hrabě Štárhemberg, Starn, prohlížející pilně stráže a práce na hradbách, kamenem z děla vystřeleným na kavalíru Levelském, na hlavě poraněn, tak, že musil několik dní doma strávit. Slušíť prý to poranění dle Hůna, strana 46, přičístí Štáhrmergově povaze příliš prchlé, kteráž jej pudila na místa nejvíce ohrožená. Tehdáž právě ještě stonal hrabě Down zimnicí a povstal až za 14 dní. Zatím ale zařídil hrabě Kaplíř, co nejbedlivěji všecko, co sloužilo k vydržování obsádky, k pokračování v práci, k urychlení a k usnadnění obrany a nařídil měšťanstvu, co by mělo konati. Od obležených učiněn též výpad. Turci pak této noci po ponejprvé granáty z moždířů sem házeli, ale bez výsledků. Snažili se také opravdově, ač marně, vyhnatí císařské z kontraškár. Přejav, tedy hrabě kaplíř, na několik dní, zároveň i velení, jevil znamenitou činnost a znalost věcí. Přesvědčiv se dne 16. července hrabě kaplíř o nutnosti aby novými bateriemi zjednána byla zas rovnováha s mocnější palbou nepřátelskou, poručil zbudovati dvě baterie, jednu na baště Levlově a druhou na baště Medlické, kteréž pak druhého dne hotové dělí jsou opatřeny. Ještě při 26. červenci poznamenává spisovatel anonymní, že hrabě Štárhenberg nesmí mnoho vycházet. Dne 16. července byl pro větší bezpečnost v případě požáru prach střelný v kaplích a kryptách ukládán, dále uloženo zvláště ženštinám, aby při, pořádu vodu, při požáru vodu nabírali. Tajný sbor deputovaných uložil dále setníkům městským, aby učinili rozvržení svých lidí a měšťanstva tak, aby dle potřeby mužstvo hned postaveno býti mohlo. Dnes 17. července rozhlášen bubnováním rozkaz tajného guberny deputovaných, že se mají muští k obraně dosud nezapsaní pod přísným trestem přihlásití u hraběte Dauna k hrazení. Novoměstský bistup, biskup Kolonič, prezident komory Uerské, byl zvláštním dekretem požádán, aby v panující nouzi zboru zaopatřil některé peníze ve Vídni uložené a tři tisíce věder vína. Když vyzvání tomuto vyhověno, nelze mluvit ani o daru, ani o zvláštní dobrovolné ochotě a obětavosti, jak někteří milně vykládají, například Fajginus a jiní. Magistrát tajným deputovaným nejposlušněji oznamuje, že někteří lidé dobytek a koně v domech a na ulici zabíjejí, čím se město znečišťuje, vzduch otravuje a nákaza šíří, na češtajní deputovaní veřejným provoláním nakázali řečené vady odvarovati, dokládajíce, že téhož rozkazu dostane prostřednictvím Císařské vojenské rady Dvorské, asi skrze hraběte Kaplíře, místopředsedu téže rady, také všem důstojníkům vojenským. Dne 18. července dodána rektoru koleje jezuitské degret tajného sboru deputovaných, jimž se rozkazuje, aby raněné a nemocné vojíny, vojíny nedávali do prázdných škol, nýbrž do koleje na místa pohodlná, aby byli opatřeni peřinami a jinými potřebami tak, aby brzy pozdraveni, mohly zase služby konati pro císaře a veškerenstvo a totéž nařízeno i císařské dvorské nemocnici. Mimo jiné též poručeno, že má každý pod tělesným trestem bez prodlení zbožití šindelové střechy dosavat nestráne. Ne 19. července nařídilný tajní deputovaní radové městské radě dekretem, že se má denně tisíc mužů k hrazení dostaviti muští, ženštiny a lidé bez zaměstnání k hrazení a k práci způsobilí dostanou, dostalivíli se chléb a víno. Nepřijdou-li, budou ze města vyhoštěni. Hanuši Kristofu Hinterhoferovi a Ludvíku Brennerovi, komisařům pro raněné a nemocné vojny připomenu to, že k ošetřování jsou vykázány jisté kláštery nemocnice a jiná místa, kde ranění bez odporu přijati, postelí, peřinami a jinými potřeby opatření býti musí, oni pak mají několikrát za den všude dohlídnouti, nemocné navštíviti, vady či nedostatky odvarovati a po případě oznámiti. Dne 21. července obrátil se tajný zbor deputovaných k převoru a konventu milosrdných bratří s vyzváním, aby do každého kláštera nebo každé nemocnice se odebrali vždy dva bratři k léčení a ošetřování vojínů, aby tito za zbrzo se ustavili. Téhož dne se odvolává hrabě Brojner ve své nejponíženější zprávě k císaři Leopoldovi na patenty tajného a deputovaného kolegia Vedle nichž i bez hotového zaplacení bude dosti obilí v Kremži, slavná královská dvorská kancelář čeká prý zas, až založí zásobárny v Moravě, zvláště pak v Brně a Výhlavy. Téhož dne rozkázáno, že k hrademní stavbě se má dostavit i denně tisíc měšťanů, že mají domy prohlíženy býti, lidé popsáni a že má zevrubný výkaz lidí k práci schopných k rukou kaplířovým dodán Dále má být i hned učinen popis koní, vozů, zásob, sena a slámy. Budiš vyhlášeno, aby měl každý na půdách a jinde v domech z dostatek vody a aby dnem a nocí bděli. Město budiš ze zdravotních ohledů čištěno. Měští holiči a lazemníci Poskytněteš raněným první obvazek, načež k dalšímu léčení do kláštera, tomu, kterému pluku vykázáného je dopravtež. O ubytování vojinu budíš podán spolehlivý výkaz a budíš jeho excelencí řediteli rady, hraběti Kaplířovi, v těch věcech tak obsováno, aby nikdo nad slušnost přetížen a příliš obtěžován nebyl. Ještě se raněným nedostávalo loží, byly slavníky v noci po domech sbírány. Ve vydatné péči o raněné a nemocné, zvláště ale v šetrnosti a v lídnosti k obyvatelstvu, jež nechce některá přitížití, stkví se i za krutého obložení šlechetnost a čistě lidské smýšlení hraběte kaplíře. Hanuš, Jiří, Vilém, Royce, obecní úředník, cejchovník, a spisovatel relací o obležení a rotmistr Michal Hirstl zřízení k tomu, aby přinášeli bez odkladu všechny rozkazy Štárhembergovi a Kaplířovi radě městské. nestržené střechy Šindelové rozboří soldateska a takový dům jí bude dán v plén. Deputovaní schvalují zřízení braného sboru ze služebnictva dvorského. Nechť prý se schromáždí na dvoře Janském a zvolí si důstojní. Nemůže-li být ti postaveno tisíc mužů, tedy budiš přec, alespoň jistý počet postaven, důstojníci buďtež přítomně zavádění měšťanů na stráž, Budíš vzdělán úrný výtah z podaných dříve výkazu o lidech, toulaví. Při ubytování budíš šetřeno rovnoměrnost. Ne 22. července. Poslal císařský rezident v táboře tureckém, meškající Jiří Kristof Skon, konvit psávají kaunic, ale též kunic. Po služebníku svém některé listy, jež odevzdány jsou znechuceným ve Vídni tajným deputovaným, za nějaký často ale učinil opět. Dne 25. července učiněna vyhláška, že se má každý jakkoliv stav, jakéhokoliv stavu, nenáleží-li ani k univerzitě, ani k měšťanstvu, nejblíže příští úterý o desáté hodině raní dostavit ti na nové tržiště a tam vyslechnout ti rozkaz generála Kaplíře, jak se jemu zachovat jest v jednotlivém případě. Místo rektorovi jezuitů dodáno dekretem opětné nařízení, že ovšem lze užívat i ve prospěch vojínu raněných, nemocničních, i studně, i kuchyně, a příslušností ve vedlejším domě koleje jezuické. Čemuž, jak se zdá, dotčený přednosta koleje jezuické se byl vzpíral. Zvoněno budiš budoucně jenom na poplach, na če se zhromáždí jednotlivé sbory na místech jim vykázaných. Ne 27. července začala zuřiti červenka, horší to druh úplavice, kteráž to hrozná nemoc dráhně obětí v obleženém městě pohltila. Voják od pluku Dupiniho jenž zastřel svého desátníka, zůstal až do večera na šibenici vyseti, na Češ z rozkazu Kaplířova mrtvola sněta a do Dunaje hozena byla. Dne 28. července sděluje tajná rada deputovaných radě městské, že se chce Štárnberg spokojit denně s čtyřmisty muži a ti, že mají při hradební práci setrvati 24 hodin od druhé hodiny spoledne až do druhé hodiny spoledne. Velitel města si stěžoval u deputovaných, že bývá příčně řemesníků, povozů a rozličních zásob jako sudů, železa, dříví a jiných, dosti velký zmatek. Rozhodnuto, že péče o tyto věci bude vznesena na zvláštního zřízence. Dále prý, stěžuje si Starhemberg, Star měští komstáblové, čili dělostřelci, nebývají poslušní svých představených, což prý by mělo být i napraveno nějakým trestem, aby stráže nezůstávaly prázdny a mužstvo se včas dostavovalo. To vše na potom prostřednictvím městské rady od tajného sboru deputovaných napraveno bylo. Tehdáš nařízeno též ženštinám zahálčivě po ulicích chodícím čištění ulice. Je zajisté pozoru hodno, že se hrabě Štárhemberg se svými stížností obratí k sboru deputovaných, tedy vlastně hraběti kaplíři, kterýž je tudíž prostředníkem mezi ním a měšťanstvem Vídeňský. Dne 29. července zbírali zvláštní komisaři po domech slavníky pro raněné a k vytírání děl. Dne 31. července bylo měšťanstvo nezvyklou službou vojenskou, již tak zemdlené a epidemii co do počtu tolik stenčené, že vysíláno hrazení už jen 300 mužů, a to jen od 6. hodině raní až do 6. hodiny večerní. Ne 1. srpna žádá městská rada tajné deputované, aby zastavili předkup ženám vojensk, aby k odvrácení hrozící drahoty vydali sazvu pro potraviny, jakož i za to, aby soldateska ukořistěné voli řezníkům za levný peníz prodávala. Katovi nařízeno, aby vyhnal ze města koně pána nemajícího a po ulicích volně pobíhající. Ku pořbívání císařských vojáků a turků jsou krypty a jiná místa vykázána. Eee, totiž bujaří studenti, při jednom z výpadů odněli Turků zvláště mnoho buvolů, které přivlekli do města. Dva kněží tovaristva Ježíšova obzírali krajinu a pohyby vojska tureckého zvěže svatoštěpánské, napsavše pozorování učiněná na cedulky, schodili je dolů, z nichž jedna hraběti kaplíři, druhá hraběti Štarhembergovi, a třetí purkmistrovi donesena. Uvažují se tajní radové deputovaní, že raněným a nemocným vojínům je třeba příkrmu, nařídili prohlídku u krupařů a kupců, malí, kde nějaké vařivo, jako hrách, čočku, kroupy a zvláště rýži. Městská rada ustanoví vš za nalezené vařivo slušnou cenu, aby i kupující, i prodávači Obstátí mohli. Vedle péče o raněné schledává se i tu opět rozvážlivost, spravedlivost a humanita kaplířov. Lékař, jenž bude od medicínské fakulty naznačen k léčení vojínu, přihlásíš se, tak zněl rozkaz deputovaných, o služné u pana Belšampa, kterému přirozeně přiběr, přiděleny věci finanční. Na dobe blíže hradeb připevněny pánve s rozřatou smůlou k osvícení příkop obyčejného to bojiště. Dne 4. srpna rozhlašuje velitel rozhodnutí rezolucí sboru deputovaných, že se mají pluky ve vírni zůstávající novým odvodem doplněti, kdo prý by se dal najati, obdrží tři tolary na ruku a může po ukončeném obležení k své žádosti propuštěn býti. Deputovaní si žádají zprávy, kolik měšťanstva se může ještě postavit, jež to velikými ztráty skleslí počet mužstva až na 1980. Byli vyzváni k obraně města i řezníci a pekař. Ne 5. srpna. Žádají deputovaní na městské radě opět zevrubný výkaz zůstávajícího mužstva, z měšťanstva. Dvěsta mužů má být pohotově pro případ požáru, práporní stráže netřeba. Ani měšťané vytáhnou jako vojáci pro větší natření z prápory na hradby. Budiž deputovaným podána specifikace se setniny řeznické a pekařské i svobodné setniny Ambrože Franka. Ještě se ve městě pořád ještě nacházelo mnoho toulavé a skryté lůzy, nařízeno, aby tito lidé popsáni byli a i aby přechovávání jejich náležitě se potrestalo. Děkan fakulty lékařské se má s purkmistrem raditi v příčině Červenky. Vedle dobrého zdání Velitelova ustanovili deputovaní radové je u dra Jana, doktora Jana Jakuba Ojterera, rychtářem při pluku stráže městské, a medicínského doktora Pfána lékařem téže městské stráže, což sděleno veliteli. Notář knižecí konzistoře Pasovské nechce dát v zahrádce dvora Pasovského kopati pohřebiště, nemoha prý toho dovolit bez degretu tajného sboru deputovaný, píše Hoke na straně 95. Sazba na potraviny od tajného sboru deputovaných potvrzena dne 6. srpna s hlouškou že překročení trestem a zabavením stíháno bude. Není to posl poslední zásluha Kaplířova, že celkem nebylo velké drahoty ve Vídni obležené. Tak placeno. Jedna libra hovězího masa šest krejcarů, jedna libra telecího devět krejcarů, jedna libra vepřového osm krejcarů, jedna libra skopového šest krejcarů, má svína letošního, a starého 3, 6 a nejlepšího 8 až 10 krýcarů, za pecen chleba 3 libry těžký 4 až 6 krýcarů, 1 libra čerstvého másla 15 krýcarů, měřice ovsa 36 krýcarů, 1 osmina bílé mouky 24 krýcarů, 1 osmina krupičné mouky 18 krýcarů, jedna osmina režné mouky, 17 krejcarů a tak dále. Dále nařízeno, aby každý z obránců, kdo by se v seznamu setníků jako nemocný vyznačen byl, lékařským vyzvědčením se vykázati musel. Dnes 7. srpna rozkázali deputovaní radové, aby ubozí lidé, chudí, nebo červenkou nemocní na ulicích a náměstích leželi, neodkladně odstraněni a do Pasovského dvora blíženové brány přenesení byly. Fakultě lékařské uloženo, aby se častěji radila s burkmistrem, jak zamezití šíření moru. Děkan fakulty, doktor Štumf a celá komisí lékařů a radních shledali různé příčiny nemoci, ale i prostředky, prezervativy. Mnozí lidé nezvyklí stravě hrubé a jednostejné jedí při nyní černý nevypečený komisárek, nasolené uzolené maso a sanečky od vojaček prodávané, na prý se napijou vody nebo kyselého vína, z čeho při salcedo a korupcio viscerum a nep nevyleženého sotva schlazeného piva. Nečistotě prý se při branách zavřených nedá zcela zamezití. Mimo to prý leží po ulicích nemocní, z níž krev vychází a z toho puchu prý se lidem kolem jdoucí nakazí. Vojáci pak a markitáni rozlevají po ulicích krev z dobytka zabitého z čehož horkem vzniká nezdravý zápach. Nejsou se zvyklí přebývati ve městě uzavřeném, jsou prý obyvatelé zužování hrůzou, hořem a zármutkem. Přičiněním deputovaných jsou hlavní příčiny moru odstranění. odstraněny, jest pečováno lékaři i duchovními o tělesné a duševní potřeby lidu i učiněno vůbec vše, čehož třeba k ulevení v tísni tak veliké, kdy vojna, hlad i mor zároveň hrozili záhubou. K pálení uhlí sebrány po městě z polovice zásoby dříví bukového, dubového a jilmové. Ne 8. srpna vypraven zvláštní posel v tureckém oděvu poručík Gregorovič je za to slíbená hodnost setníka s listy hraběte kaplíře k vévodovi Lotrinském. Jakýsi oto Ferdin, Bohumil, Ferdinand Bohumil hrabě Volkra sliboval, že svými vynálezy způsobí nepříteli velikou škodu. Chtěli nákladem nevelikým ulíti mnoho tisíc granátů a zhotovit jakou s novou ruční zbrán, kteréž prý každý sedlák dovede užívat. Vynález se byl vyzván, aby své návrhy důvěrně sdělil buď s hrabětem kaplířem, a neb s hrabětem a toho dne hrabě Starhemberg upoután na lože sklíčen sa nebezpečnou úplavicí a opustil lože teprve 19. srpna. Současně dne 12. srpna roztonal se hrabě Dan Down opět na úplavici. Snad i tehdáš hrabě kaplí zastupoval a nahražoval alespoň částečně činnost Starhembergovu, ačkoliv se naše prameny o tom nezmiňují. Ne 9. srpna žádala městská rada velitele, aby měšťanům nebyla vykázaná místa nejnebezpečnější, na čež Starhemberg slíbil, že podle možností jich šetřití bude. Kolegium deputovaných nařídilo úplné oddělení lidí červenkou nemocných, čištění a proplakování žlabů a ustanovilo pro přeplnění dřívějšího žbitova za pohřebiště starý žbitov u Augustiniánu. Avšak vojáci kladli z pohodlí mrtvoly na žbitov u Zlatého Štěpána, nechtíce je k Augustiniánům donášeti. Teprve když tajní deputovaní dne 10. srpna připomenuli veliteli rozkazů, věc byla napravena. Dne 11. srpna zatčen špehoun a vězněn Ažby vysoké generálstvo se usneslo na rozsudku degretním. Téhož dne pochválil tajný sbor deputovaných Městskou radu za opatření proti moru učižněná, dokládá je, že co do opacování nemocných, duchovními lékaři a jinými, lze celkem zachovávat i způsobu užitého v čase moru z roku 1679. Ostatně prý tajný zbor deputovaných, veliteli hraběti, Štarhembergovi již poslal nařízení v příčině odstranění pouliční neřesti z hora zmíněných od vojáků a vojaček na újmu zdraví páchané i učinil prý k témuž veliteli města zároveň příkaz, aby vojáci nepochovávali u svatého Štěpána nýbrž na místě tomu určené. Mohli tajný zbor deputovaný hraběti Štarhembergovi rozkaz připomínat nařizovati a přikazovati, tož byl, alespoň v jistých věcech, velitel města, zboru vůbec a zvláště předsedovi zboru hraběti kaplíři podřízen. Toho dne, okolo 13. srpna, zmíralo červenkou denně asi 20 až 30 osob. Ne 13. srpna byl k hraběti kaplíři povolán Jiří František Kolčický, rodák Samborský, současníci jej nazývají rácem, tedy rejc bývalý tlumočník východní společnosti, potom měšťan v Leopoldově a člen svobodné setniny Frankovi, jenž na potom popis své cesty vydal tiskem. A vyzván byl, aby donesl listy k vévodovi Lotrinskému za přidměřenou Odměnu. Obdržel potom od obce opuštěný dům, kde zřídil první vídeňskou kavárnu. Obdržel listy a průvodní list od hrapnete kaplíře v noci odcházel Kolčický, jenž prý slavnějšího jména dosáhl, než Markus Kurtius v Římě a Kodros v Aténách. Prospěvujíce Kolčický a Michailovič turecké písničky a sbírající hrozně i jiné ovoce dostali se k stanu tureckého hodnostáře, který je vyčastoval kávou. Z ostrova stromovým porostlého naproti Kálenbergdorfelu stříleno na naše posly, za Turky přestrojené. Když ale tvrdili, že jsou z Vídně vysláni, tázal se jich rychstář Nauzdolský, jakožto hlava uprchlíku na ostrově skrytých, mají-li co z písemného, načež češkolčický ukázal jemu průvodní list od hraběte kaplíře udělaný nyní byli radostně uvítáni, hostěni a s velikou poctou přijati i propuštěni.